kouzelníci z Kirindor. Mé jméno je Arthas, první z rytířů smrti krále ličů. Žádám, abyste otevřeli brány města a podrobili se moci pohromy. Vítej, princi Arthasi. Jak se daří urozenému panu otci? Lorde Antonidasi, nemáme čas na jízlivosti. Na tvůj příchod jsme se připravili, Arthasi. Spolu s bratry jsme vstyčili aury, jež ničí každého nemrtvého, který se jimi pokusí projít. Tvá ničemná magie mě nezastaví, Antonidasi. Stáhni svá vojska zpět. Jinak budeme nuceni vystoupit proti tobě plnou silou. Vyber si sám, rytíři smrti. Cítím, že ty aury udržují na různých místech tři kouzelníci. Když je najdeš a zabiješ, aury se rozptýlí. Cože? Tady mi nikdo poroučet nebude. Naše vojska jsou napadená. Konečně. Mluv, hlupáku! Ochutnej toto. Mrazivý smutek hladový. To by šlo. Mluvíme to blízko. Je to dokonalý. Mrazivý smutek hladový. To by šlo. Arcimák byl zabit. První aura se rozptyluje. Ano. Co zase? Mám jediné přání. Sloužit. Tak bude vykonáno. Bude mi potěšeno. Kde má být prolita má krev? Mluv, hlupáku! Konečně. Konečně. Myslel jsem, to zní logicky. Co zase? Tvá bolest se stane legendou. Mluv, hlupáku. Mrazivý smutek hladový. Výzkum byl dokončen. Zdokonalení. Teď jeho... mrazivý smutku. Jistě. Dávej si pozor. Teď červání dokončeno. Mluv, hlupáku. Červání dokončeno. Bezvěrci prolomili naši obranu. Mrazivý smutek hladový. Podřídím se vaší vůli. Mluv, hlupáku. Konečně. Osudová. Co zase? Tvá bolest se stane legendou. Zdokonalení jeho to výzkum byl dokončen. Mám jediné přání. Slouž. Mluv, hlupáku. Poznáš nekonečné utrpení. Výzkum byl dokončen. Nechť se plamen rozhoří. To by šlo. To zní logicky. Mrazivý smutek hladový. To by šlo. Postarám se, aby si trpěl.
poznáš nekonečné utrpení. Teď mrazivý smutku. Co zase? Konečně. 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 To by šlo. Konečně. Teď mrazivý smutku. Udeř! Konečně. Konečně. Mrazivý smutek hladový. Vaše přání, pane. Naše vojska jsou napadena. Čakovat. Můj osud je spečetěn. Dávej si pozor. Poznáš nekonečné utrpení. Co zase? Naše vojska jsou konečně napadena. Mluv, hlupáku. Osudová voj. Mrazivý smutek hladový. Za krále ličů. A mluvíme k tobě. Konečně. Tady mi nikdo poroučet nebude. Mám jediné přání. Sloužit. Co zase? Výzkum byl dokončen. Dávej si pozor. To by šlo. Mluv, hlupáku. Tady mi nikdo poroučet nebude. Čarování dokončeno. Konečně. To by šlo. Osudová voj. Čarování dokončeno. Co zase? Konečně. Bezmluvit. Osudová voj. Dávej si pozor. Tvá bolest se stane legendou. Myslel jsem. Mluv, hlupáku. Tady mi nikdo poroučet nebude. Za krále lichu. Poznáš nekonečné utrpení. Tvá bolest se stane legendou. Co zase? Mrazivý smutek hladový. Mluv, hlupáku. Myslel jsem. Dávej si pozor. Výzkum byl dokončen. Vyslyšet a naslouchat. Co mi dělat? Mluv, hlupáku. Zlata. Dávej si pozor. Není tu něco v pořádku?
Mé schopnosti jsou k tvým službám. Myslel jsem, kult zatracených budu muset vytisknout další letáky. Vždy jsem si přál založit vlastní náboženství. A měl jsem. Na věčnosti mě za tohle musí čekat odměna. Ty rohy, myslím, na mé hlavě mě ubíjejí. 50 000 zlatých ročně za dětskou školku. A oni tomu říkají kult. Není tu něco v pořádku? Můj život za Nerzhul. Mluv, hlupáku! Kde má být prolita má krev? Výzkum byl dokončen. Dávej si pozor! Se vrátí. Teď mrazivý smutku! Osudová. Ano, hned to bude. Pochutný to. Vyslyšte! Mluv, hlupáku! Zakrále ličů! Dávej si pozor! Stanu se vašima očima. Podívám se na to. Mluv, hlupáku! Můj zrak je vaší. Stanu se neviditelným. Myslím, dávej si pozor. Teď mrazivý smutku. Konečně. Mrazivý smutek hladový. Naše vojska jsou napadena. Tady mi nikdo poroučet nebude. Bezvěrci prolomili naši obranu. Konec. Můj život za Nerzhul. Můj osud je spečený. Co zase? Mé schopnosti jsou tvým. Tady mi nikdo poroučet nebude. To by šlo. Naše vojska jsou napadena. Mám jediné přání. Sloužit. Tak bude vykonáno. Ano. Můj osud je spečetěn. Tak bude vykonáno. Volal jsi? Ano, hned to bude. Mluv, hlupáku! Za krále ličů! Tvá bolest! Se stane legendou. A konečně. Mrazivý smutek hladový. Výzkum. A konečně. Dávej si pozor. Poznáš nekonečné utrpení. Není to něco v pořádku? Co zase? Čarování dokončeno. Čarování dokončeno. To by čarování dokončeno. Čarování dokončeno. Za krále ličů! Teď mrazivý smutku! Naše vojska jsou napadena! Mluv, hlupáku!
Dávej si pozor. Mluv, hlupáku. Poznáš nekonečné utrpení. Naše vojska jsou napadena. Dávej si pozor. Mluv, hlupáku. Teď mrazivý smutku. Tvá bolest se stane legendou. Poznáš nekonečné utrpení. Co zase? Teď mrazivý smutku. Udeř! Konečně. To by šlo. Stoku na lidi. Tady mi nikdo poroučet nebude. Naše vojska jsou napadena. Co zase? Mluv, hlupáku. Postarám se, aby si trpěl. Tady mi nikdo poroučet nebude. Sakrále lidku. Mrazivý smutek hladový. Stanu se vašima očima. Bude potřeba víc zlata. Myslel jsem... Co zase? Není tu něco v pořádku. Výzkum byl dokončen. Dávej si pozor. Mluv, hlupáku. Konečně. Volal jsi? Co zase? To by šlo. Tady mi nikdo poroučet nebude. Naše vojska jsou napadena. Mluv, hlupáku. Teď mrazivý smut. Kirin Tor chovali tato zvířata v zajetí pro studijní účely. Kdyby se nám povedlo osvobodit je, způsobila by našim nepřátelům spoustu nepříjemností. A konečně. Mrazivý smutek hladový. Ano, nechci. Teď mrazivý smutku. Teď mrazivý smutku. Udeř! To konečně. Tvá bolest se stane legendou. Teď mrazivý smutku. Konečně. Výzkum byl dokončen. Co mám odhalit? Volal jsi? Co zase? Můj zrak je vaším. Dávej si pozor. To by šlo. Naše vojska jsou napadena. Co zase? Mraz.
děsivý smutek hladový. Zakrále ličů! Druhý kouzelník je po smrti. Zůstala už jen jediná prokletá aura. Můj život za Nerzhul. Můj osud je spečetěn. Co zase? Konečně. Není tu něco pořádku? Mluv, hlupáku! Tak to někam dotáhneš. To by šlo. Mrazivý smutek hladový. Konečně. Teď, mrazivý smutku, udeř! Tady mi nikdo poroučet nebude. Tvá bolest se stane legendou. Mluv, hlupáku. A konečně. Konečně. Co zase? Co mám odhalit? Volal jsi? Naše vojska jsou napadena! Bezvěrci prolomili naši obranu! Kde má být pro... Čarování dokončeno. Můj život za Nerzhul. Dávej si pozor! Kde má být prolita má krev? Bude mi potěšen. Tak bude vykonáno. Můj osud je spečetěn. Tady mi nic čarování dokončeno. Stanu se vašima očima. Pohleďte. Stanu se neviditelným. Podívám se na to. Stanu se neviditelným. Dávej si pozor. Jménem králem. Čarování dokončeno. Čarování dokončeno. Čarování dokončeno. Postarám se, aby si trpěl. Čarování dokončeno. Mrazivý smutek hladový. To by šlo. Tady mi nikdo poroučet nebude. Dávej si pozor. Mrazivý smutek hladový. A konečně. Konečně. Tvá bolest se stane legendou. Stokonali. A konečně. To by šlo. Co zase? Tady mi nikdo poroučet nebude. Co zase?
mrazivý smutek hladový. Tady mi nikdo poroučet nebude. Teď, mrazivý smutku, udeř! Pochutnej to. Zdokonalý. Teď, mrazivý smutku. Teď, mrazivý smutku, udeř! Postarám se, aby si trpěl. To by šlo. Mrazivý smutek hladový. Zakrále ličů! A konečně. Co zase? Dávej si pozor. Tvá bolest se stane legendou. Poznáš nekonečné utrpení. Zakrále ličů! Mrazivý smutek hladový. Tady mi nikdo poroučet nebude. To zní logicky. To by šlo. Teď, mrazivý smutku, udeř! Konečně. Zakrále ličů! A konečně. Postarám se, aby si trpěl. Zakrále ličů! Mrazivý smutek hladový. Mluv, hlupáku! Tady mi nikdo poroučet nebude. Teď, mrazivý smutku. Zakrále ličů! Mám jediné přání. Sloužit. Naše vojska jsou napadena. Mluv, hlupáku! Teď, mrazivý smutku. Teď, mrazivý smutku. Udeř! Co zase? To by šlo. Mrazivý smutek hladový. Tady mi nikdo poroučet nebude. Konečně. Postarám se, aby si trpěl. Teď, mrazivý smutku. Mluv, hlupáku! Jménem krále ličů, nech se plamen rozhodí. Za krále ličů! Co zase? Myslel jsem... Dávej si pozor. Není to mi to pořád. Co zase? Dávej si pozor. Teď, mrazivý smutku. Udeř! Teď, mrazivý smutku. Schopnosti jsou klíčové. Tady mi nikdo poroučet nebude. Zdokonalý. Je hotovo. Teď, mrazivý smutku, udeř! To by šlo. Co zase? Dávej si pozor. Konečně. Zdokonalení. A konečně. Je hotovo. Kouzelníci přechovávají v té truhlici spoustu očarovaných předmětů.
rozbíjí a obrátíme zbraně svých nepřátel proti nim samotným. Ano, hned to bude. Tady mi nikdo poroučet nebude. A konečně. Dávej si pozor. Mrazivý smutek hladový. A konečně. Náš zlatý důl je téměř prázdný. Mluv, hlupáku. Není něco v pořádku? Tady mi nikdo poroučet nebude. Mé schopnosti jsou k tvým službám. Osudová volba. Dávej si pozor. Konečně. Jménem krále lichu. Pokud lichu. A konečně. Teď mrazivý smutku. Udeř. Tvá bolest se stane legendou. Mrazivý smutek. Naše hladový. Vojska jsou napadena. A konečně. Co zase? To by šlo. Zezadu. Jdou po nás. Zezadu. Mluv, hlupáku. Tady mi nikdo poroučet nebude. Mé schopnosti jsou k tvým. Mluv, hlupáku. Postarám se, aby si trpěl. Naše vojska jsou napadena. Tady mi nikdo poroučet nebude. Pochválena buď pohroma. Dávej si pozor. Koneč. Naše vojska jsou napadena. Bolí mě pouhý pohled na tebe, Artasi. Rád tvé soužení ukončím, starochu. Říkal jsem ti, že tví mágové mě nemohou zastavit. Máme všechny knihy kouzelničů. Vezmeme je a zmizíme dřív, než se kouzelnici seskupí před závěrečným útokem. Jistě. Vyvolávání lorda Archimonda zahájím při západu slunce.